Ahoj, maličký se kalendáře. My máme tady ještě jeden, který jsme si jakoby koupili za 20, jo. Já včera jsem si koupal na pusu. Uvětnám za asi 50 24 hodinovou na pusu, prostě, aby to trvalo 24 hodin. Jo. A mám ji od včera, já nevím, kolik jsme přišli, 7? Mám ji od tak, jo. Takže asi fakt vydrží. Ale počkej to být, takže teď... Papa, ano, jsi šikovný, já... Ano, dáme mňamy, jo? Já to nevím ani, co je za den, 10? Ne, to jsme dělali včera, takže je dneska 11 už, jo. To je tak rychlý, to utíká, ne úplně dost. Tak, tady, ano, ukáž jim to. To víš, jo. Tady máme sáňky, takhle krásný. Malý nám... Zapištíme to by. On je šikovnej. A já nebudu otevírat ty nugety. To s nima někdy. No, to jsou 3 kalendáře, nepotřebuji otevírat, teda 4. Tady je 11. A nebo můžu dneska, na porovnání, jo. Abyste to viděli. A ten nugget mi ani nechutná. A tady jedno, jo. Tady to je z tý, nevím, jak se jmenuje. Only. Jo, to, co jíme. A to je z tý nugety. A ono i to je jako, jak je to hubený, jo. A fakt není dobrá z tý nugety, ta je ta lepší. To musím říct sama. Jo, a tam je jinak svícen. Kurník. A tady nevím, co je. Co to je. Jo, dárek. No to s ním já, protože jako mě nechutná. Mohla jsem ji nechat malýmu, ale zase nemusíme mít 200 čokolád. A není to dobrý. Určitě takhle po ránu jíst hodně čokolády. Jo? No tady se tady vřeme 11. Jo. A sám mi zase přinesl ten kalendář, že ho prostě chce. Takže fakt jako není úplně blbý. A ví, co už děláme každý den. Dnes to chvíli natočím ke mně. Jo, ne tady. To je to malinký. Jo, to už je tady bude roztrhaný. A to je takhle. To už jsem vlastně viděla, protože mi to otevřel malý. Minule, jako. Nebo já jsem to otevřela, že se to utrhlo, jo. Takže to je na nechtíky. Jo, to je dobrá věc. A nebo na zakuchnutí. No, mám dost, takže to je vše. No a malej se tady teď dobývá ještě něco jiného. Jo, takže on se ráno probudí a prostě chce sladký. A prostě bonbony. A tomu chutná mu mnohem možná víc, než ty čokolády. Jo, on jí tady vyplivl zase. Mi tady vyplivl čokoládu. Já nevím, proč to dělám. Protože ta milka je fakt drahá. A je mi to škoda mě vyhazovat. Jako, že je to úplně rozkousaný. Jako tady to bylo taky, ale ne tak hrozně. Takže mu dám tady ty bonbonky. A dneska možná budu pít cukrový. Jo, jako ve svém bytě. To už tady už říkám, poklekáte. Tak vlastně jsem koupila ty těsta. Když jsem byla doma, tak jsem mi většinou dělala, no. A teď jsou koupený. Mám linecký a rohlíčky. Takže nějak to uděláme. Jo, no a nebo buď to nahraju, nebo ne. To uvidíme. Tak zatím. Tak z malý jsem měla snídaně vajíčka. Dobrý to bylo. Dneska jsem celkem dost uklízela. A přemýšlím, že budu dneska dělat cukrový. Vypadám jak blázen. A letos mám právě jenom takové linecký a těsto na vanilkové rohlíčky, protože tenhle rok prostě nebudu dělat domácí. Udělám ty rohlíčky, si myslím, že bude jako jednodušší. Já si udělám nožíkem normálně, což to vlastně nemá ani cenu. Tak. Takhle vypadá to těsto, si myslím, že je fajn. Jakože na tom není nic špatného. A potom ukážu, až budu mít hotový. A tady neukazuju celý proces. Já jsem to jako asi chtěla rozhálet, protože asi mám dost, jako asi takhle to úplně stačí.
To budou zase rohlíky pořádný. Teď tady ukážu malý fight kočičí. To jsou dvě ségry, Mája a Miky. Oni se tady furt perou. Jinak ty rohlíčky zatím vypadají takto. A kočky tady fakt blázní. První rohlíčky vypadají takto. Když se to peče, vypadá to nějak takhle. No, vidíme, no. Vždycky mi stlousnou. Druhou várku. Jenom pár vykravovártek. Tak, doma mi to stačí. Tady máme to linecký. Takže to jdu začít teda dělat. Tak mě zajímá, jak to dopadne. Lineckého se bojím trošku víc, no. To nedaří, ale dobrý, no. Teď si vykrojím prostě kolečka nějaký. Tady je díra, takže radši ne. Můžu tam vykrojit i ty malý vlastně. Tak to slopovaný vypadá nějak takhle. A tady je ten další. Vždycky vypadají takhle, ty rohlíčky jsou trošku tmavší. No, nemůžu prostě píct v plynový troubě. No a spíš jako asi mám jako radši elektrickou. Nahrávám s bleskem, protože je nějaká tma. Takže jsem se s vámi chtěla rozloučit. A chtěla jsem říct, že tímhle ukončím 11. den. Takže potom asi druhý den nebo nějaký den to budu slepovat, tak uvidíme se. Tak ahoj.